Ahoj, já jsem Terry a tohle je můj avatar Zina. A já vás vítám u nové epizody Japs Up. Tentokrát tu máme něco trošku jiného a to je vlastně on-camera stav. Jej, já jsem reálný člověk, který zatím je. Jo, fakt, nekecám. Proof. A to je trošku něco nového, co jsem chtěla zkusit a jak se vám to bude líbit, jestli to bude třeba lepší než můj jako VTuber v uvozovkách avatar, který používám a uvidíme. To spíš tak jako na zkoušku, možná občas se budou objevovat víc jako třeba i takhle natáčený epizody, ale primárně asi budu spíš dělat jakoby tu svoji animovanou verzi, protože to je celkově tváří toho podcastu jako Zina, která nám tady do toho vždycky bude japovat, jo. Pokud posloucháte na Spotify, nevím, jestli tam jsou videa nebo ne, myslím si, že ne, asi ne, I guess. Tak či tak, stejně to asi posloucháte a nekoukáte se na video, protože kdo by to dělal u podcastu, že jo. Třeba já. Když se dívám na podcast, tak koukám na videa. Anyway, nicméně, to je jako chaotický úvod, já jsem z toho sama trošku nervózní, protože jsem strávila reálně hodinu tím, že jsem tady to všechno nastavovala, jo? Hodinu jsem to tady dělala, protože to fakt není. Já mám kameru aktuálně na židli herní, na který normálně sedím ve svém hracím křesle, tady mám vedle sebe okno, celý jsem to tady přestavila, musela jsem přestavit i prostě rameno mikrofonu, který patří úplně někam jinam a doufám, že to dá jako zní v pohodě aspoň. Ozvěnovala jsem ten pokoj zároveň, takže jo, no, já doufám, že to prostě nějak funguje a že to bude v pohodě. A jestli ne, tak fuck it, už jednu epizodu jsem skurvila doslova, takže si skurvím další, tak nic se neděje. Nicméně než začnem, tak já bych se tady ráda napila ze svého drama queen hrnečku tematického, protože potom, co jsem tady hodinu připravovala úplně všechno, to další kafe potřebuju. Je závislost. Dnešní tématem jsou teda znova cosplay soutěže. Já vím, už jsme o tom loni tady japovali, měli dlouhou epizodu, já jsem odpovídala na otázky, whatever. Ale tentokrát si řekneme něco jiného trošku, jo? Jakoby vem to z druhé strany a to řekla bych, že z té jako negativní strany. Poslední dobou tak jsem dost často viděla příspěvky ohledně vlastně jako podvádění v cosplay soutěžích, jo, že někdo udělal tohle, někdo tamto, různý kauzy a mám takový pocit, že se to zase nějak trošku rozjíždí i tím, jak přichází ta nová sezóna, tak je to takový téma v kurzu, takže jsem si říkala, že možná by nebylo vůbec špatný si tady něco říct k tomu podvádění, k nějakým třeba kauzám a vysvětlit si vlastně i možná, proč se podvádět nemá. Nejspíš to někdo potřebuje slyšet. Těch lidí, co podvádí, je pořád stále docela dost a je to smutný. Každopádně, než se do toho dáme, tak bych chtěla říct takovou věc a to je to, že tu nebudu rozebírat konkrétní jména. Většina těch případů, který tady mám, tak jsou z posledních třeba 5 let a staly se ať už třeba v Česku nebo v zahraničí. Některé ty případy, které jsem si tady připravila, tak jsem trošku třeba pozměnila nebo jsem to vzala trochu víc obecně, aby nebylo úplně tak jednoduše poznatelný, kdo to, na koho vlastně konkrétně ukazuju třeba, ačkoliv je mi jasný, že u toho jednoho konkrétního případu tak všichni víte, takže to ani nemusím moc jako skrývat, o koho jde, ale nechci tomu člověku dávat exposure, nebudu říkat jeho jméno těch lidí, kteří se toho zúčastnili, ani toho konu, ani té soutěže, protože mi to prostě nepřijde fair a myslím si, že pokud podvádíš soutěži, tak si fakt nezasloužíš, aby tvoje jméno pak někdo někde dál jakoby spojoval, nebo takhle, špatně jsem to řekla. Zaslouží si být očerněnej za to, co zproved, jo, to jako s tím souhlasím, ale myslím si, že dávat jakoby popularitu tomu člověku ještě víc tím, že budu mluvit přímo o něm a toto nemá smysl. I když, jak říkám, to stejně všichni asi víte, pokud ne, je to dobře, radši to nevěďte, nebudu do toho zabíhat a říkat, kdo to je. Jste u těch zahraničních, nebudu tam prostě jmenovat konkrétní porotce, soutěžící, kony nebo země,
Myslím si, že je to takhle nejlepší. Prostě jde o tou konkrétní věc, co se stala, ne o ty lidi. Jo? Lidi jsou různý, já jim neodpouštím za to, že prostě podváděli nebo něco takového udělali, ani to nezlehčuju, je to prostě vážný a zaslouží si potrestat, ale zároveň si teda myslím, že dávat jim ten exposure je prostě špatně a nemělo by se to takhle dělat. Jo, ten exposure naopak zase těm lidem dává fame a může potom třeba inspirovat někoho jiného k podvádění, hlavně v tom smyslu, že se o něm bude mluvit třeba a tak, jo. Jak říkám, tady z budoucnosti menší technical difficulties a trošku se časově přesuneme dál v podcastu, nic se neděje, vše je naprosto v pořádku, jo, hehe. Myslím si, že než začnem konkrétně s těma jako podvodama, tak bychom si měli vůbec jakoby trošku jako specifikovat, co to jsou podvody v cosplay soutěžích, jo? Jako je mi jasný, že si to umíte asi představit, některý z vás, ale některý, který nemají zkušenosti se soutěží, tak třeba vůbec jako netušejí, jak ty podvody můžou fungovat a nebo vlastně jak se vůbec jako dělají, jo? A prostě co to ty podvody jsou. Cosplay soutěže tak samozřejmě mají nějaký pravidla. Každá soutěž má jiný pravidla, jo, je to specifický pro danou soutěž, někde je to třeba na procenta, kolik věcí můžete mít koupených, vyrobených, někde je to jedno, někde jsou ty kategorie rozdělený, smíšený, pravidla jsou prostě různý. A obecně prostě jednoduše podvod je, když cíleně lžete, nebo to pravidlo nějak porušujete a vlastně to nepřiznáte a třeba díky tomu získáte výhru anebo se v té soutěži prostě celkově umístíte. Většinou ty podvody tak jsou spojený se lhaním o výrobě. V těch cosplay soutěžích tak jde o to, že ten kostým vy vlastnoručně celý vyrobíte a některý lidi tak ten kostým si třeba nechají udělat jako commission, nebo mají pomoc, nebo si ho koupějí, nebo whatever a přihlásí se do té soutěže takhle s tím kostýmem, který nesplňuje nějaký pravidla a lžou třeba právě o tom, že ten kostým vyráběli, ačkoliv ho nevyráběli. Jo, to je asi nejčastější podvod, který se prostě děje a jo, jde to často i poznat. Některý ty cosplayeři, co třeba jdou s koupeným cosplayem do soutěže, tak si myslí, že to jako poznat nepůjde, ale popravdě je to poznatelný docela jednoduše, zejména třeba právě ušití, tak ušitýho cosplaye, tak prostě je jednoznačně poznat strojově šitý cosplay. Teď nemyslím jako na šicím stroji, ale jako ve výrobě, průmyslově od cosplaye, který je šitý ručně. Není to jako jednoduchý, jo, některý prostě lidi šijou fakt dobře, třeba tady u nás, že jo, v těch jako slavzemích slovanských, tak ta úroveň šití je vysoká, takže naše šití je často prostě fakt jako na úrovni třeba i, nevím, jako profesionálních nějakých kostýmů samozřejmě, jako vyrobených, ale pořád tam jsou nějaký rozdíly, který spíš ty poroci bych řekla, to jsou na to víc experti, umějí rozeznat a myslím si, že zrovna u toho jako šitýho cosplaye to poznat celkem jde. I hlavně z nějakých patternů nebo z toho, že ten cosplay prostě jednoduše se prodává na doky, takže to je úplně jako bez debat, jo. Takže jo, často ty lidi jdou s tímhletím, že koupený cosplay nebo něco takového a lžou vlastně o tom a snaží se vyhrát s něčím, co není jejich vlastně. U foamworku nebo nějakého kraftění jako větších věcí, tak tam je to, bych řekla, asi jednodušší poznat. Hlavně třeba u té EVA foamy, tak samozřejmě, jo, můžete si říct kamarádovi nebo někomu jinému, aby vám to vyrobil, to taky lze, jo, není to asi tak těžký najít si kámoše, co vám to vyrobí a prostě nevím. Ale tam zase u těch podvodů je to trošku těžší v tom, že se to hrozně špatně odhaluje a většinou se to odhalí právě tím, že se někdo někde prokecne s něčím nebo tak. Přece jenom můžete si říct, jo, tenhle člověk není v komunitě tak moc, tak jak to, že dokázal vyrobit takhle hned jako dobrý prostě armor a tak. Ale zase to není prostě jako validní důkaz, že ten člověk podváděl nebo tak, že jo. Takže tam je to takový trochu těžší na odhalení. Myslím, že u 3D tisku je to podobný,
Tam zase hodně s tím odhalením tak přispívá právě to použití třeba nějakých veřejných modelů, nebo že se koupíte ty modely. Takže tam je to takový půl na půl jako s tím šitím a podle mě s tím jako nějakým kraftěním. A pak tak na obecně, no. Je to takový, ty podvody se ne úplně jednoduše odhalujou, většinou ten člověk fakt musí prokecnout, nebo tam být něco očividného, aby se to dalo poznat. Jak říkám, no, je to většinou těžký odhalit, ale musím říct, že co jsem si tak všimla, tak tyhle ty podvody většinou odhalí právě buď ten výrobce toho kostýmu samotného, když jde o nějakýho kámoš nebo nějaký commission, a nebo prostě ten samotný soutěžící, tak tam nechá něco, co prostě nemůže být dělaný ručně, nebo je nějak jako očividně vidět, že není ruční práce. To ty podvody jsou tak jako ve zkratce, zároveň samozřejmě, tak aby se těm podvodům předešlo, tak prostě je vyžadovaný dodat nějaký fotky výroby skoro ve všech soutěžích, ať už jsou to fotky jako rozdělaných procesů nebo tak ta dokumentace je důležitá právě, abyste měli jako ukázku toho, že jste to fakt dělali. Jo, ono přece jenom, když se účastníte s koupeným cosplayem, tak ty fotky výroby většinou nemáte, i když jo, dají se nějak sfejkovat, nebo můžete prostě to nějak sfalšovat, že jo, tak taky není tak těžký. Ale většinou to prostě je poznat. Jo, jako u té výroby, pokud máte prostě cosplay, který má prostě 5 věcí šitých a vy máte fotky jenom ke 2 a ty 3 další máte ušitý a nemáte tam ani jednu fotku z výroby, tak to je třeba právě takovej jako red flag a na co se můžou ty poroci zaměřit a jak to můžou třeba poznat, že jo. Ale obecně je to těžký odhalování těch podvodů, není to jako zas tak moc jednoduchý. Stejně tak jako ty podvody, tak nevím, jestli tomu někdy dochází, ale jsou to třeba i preference, že jo. Dá se podvádět i tím, že máte v porotě třeba někoho prostě z kamarádů, který vám prostě dá víc bodů nebo tak, ale to jsou spíš takový jako... To jsou takový moje spíš jako nepodložené teorie, bych řekla, jo, ale myslím si, že se to taky děje na některých třeba malých soutěžích a tak, ale nemám k tomu jako žádný úplný jako podklady nebo tak, ale myslím si, že to taky je jeden z těch způsobů, jak se dá vlastně podvádět. Ale jak říkám, těch podvodů je prostě spousta, některý ani se prostě neodhalej, protože jsou fakt dobře udělaný a je to jako problém, no. Takže ty soutěže proto mají různý svoje podmínky a způsoby, jak to třeba odhalit, jak na to dávat pozor a i my jako soutěžící, který vlastně dodávají nějaký ty podklady, tak musí prostě dodat podklady a být schopný doložit, že všechno fakt vyráběli a umět o tom hlavně třeba i mluvit, že jo, to je taky důležitá věc. Ono, když jdete do soutěže, tak je poznat, že jste to nevyráběli, když nedokážete o tom třeba mluvit, jo. I když zase dá se naučit o tom povídat, jo, jako když člověk umí dobře kecat, tak to asi umí okecat. Tyjo, teď to vypadá, že se tady expozuju sama sebe. Skoro jako s tím povídáním, to tady jako tak jako dropuju takovej knowledge, borci. Za chvíli bude vypadat, že podvádím, ty. Ale teda k čemu mi to bylo, jo, protože já jsem v životě nic nevyhrála, takže, no vlastně, jako jednou cenu poroty, jo, ale tak to je všechno. Takže to je tak jako obecně k tomu podvádění. Samozřejmě, jo, nezmínila jsem tady, jak fungují cosplay soutěže, ale u toho mám jako jiný video. Nicméně jde o to, že ten kostým vyrobíte prostě sami, jo, a že máte tu práci dobře odvedenou a je pěkná, poctivá a o to jde, což vlastně je pak podvod, když to neuděláte vy a vyhrajete a dostanete kredity za to. No. Teď bych se ráda už dostala k nějakým těm případům a chtěla bych začít případem, který je vlastně docela čerstvej a je takovej jako na hranici toho, co je podvod a co není podvod. Je to spíš jako, no jakoby je to podvod, takový nesportovní, no, je to takový těžký říct, jestli se to dá považovat za podvádění. Každopádně případ z tohohle měsíce, je to pár dní zpátky, asi týden, 2, natáčím to na konci ledna, takže v půlce ledna se to stalo zhruba. A pointou je to, že v zahraniční soutěži tak byly soutěžící, jo, byly nějak ohodnocený, byly tam nějaký bodovací listy. No a ještě předtím, než se vlastně vyhlásilo, kdo vyhrál a kdo se jak umístil, tak jeden ze soutěžících se rozhodl, že prostě a jednoduše ukradne skórovací listy porotců. Jo?
myslím, že tohle to bylo někdy v průběhu té soutěže, jestli to bylo potom prostě judgingu nebo po vystoupení, nemám k tomu přesný detail, nikdo se v tom nedokáže shodnout. Pointa je taková, že ten soutěžící prostě a jednoduše ukradl ty papíry, kam si ty jako porotci píšou hodnocení těch ostatních a přečet si to, sdílel to s těma ostatníma soutěžícíma a takhle vlastně jako prokec, jak kdo je jak jako hodnocený a jak je to vlastně teda umístěný a tak. V podstatě jako propálil takovýhle docela podle mě choulostivý informace. Ten soutěžící byl pak diskvalifikovaný, měl být původně čtvrtý, byl vlastně jako nasranej, že se neumístil první, když měl jako velký cosplay a vyhrála to holka, co měla cosplay ušitej. Což vlastně bylo podle všeho to, co ho jakoby hnalo k tomu to takhle sdílet. Teď je to spíš ještě o tom, že hodně se lidi dohadujou, jestli on teda se někam vplížil a ukradl to z nějakého zázemí, nebo jestli to někde leželo nehlídaný ty papíry, tak či tak jako soutěžící prostě a jednoduše by člověk neměl vidět tyhle ty skórovací listy, nebo prostě zápisky těch porotců, protože ty nejsou prostě jednoduše pro vás. Nebo jako pro nikoho, ty jsou pro toho člověka a pro ten zbytek, aby si ty myšlenky jako pak nějak jako mezi sebou uměli líp třeba popsat a pak z toho vyhodnotějí nějaký body a nějak to prostě vyřeší, jo, kdo vyhraje. Ale rozhodně to není něco, co by měl vidět kdokoliv jiný. A mě osobně jako soutěžícího, nebo prostě člověka, co do soutěží chodí, tohle fakt jako přijde, já nevím, je to fakt nechutný. Já osobně bych ty papíry nechtěla vidět, jo. Jako stejně z toho nic nevyčtu, protože to je prostě jejich, jo. Můžu si přečíst, že mi dali ze scénky 7 bodů z 10, že mi za foamwork dali jenom 4, no prostě přečíst si to můžu, ale nedá mi to prostě nic, jo. Jakoby to, co pro mě je důležitý, je ten feedback, na který se pak můžu jít zeptat, jo. Prostě dojdu si dáme za Borkou, co mě hodnotila a tak a zeptám se, hej, co si myslíš o té mojí práci, dáš mi nějaký feedback, co bych měla zlepšit. To za mě jako je daleko lepší a osobně mi to dá víc, než jít prostě pro papír a vidět, kolik jsem dostala bodíků a potom se to tam sdílet s nějakýma lidma, jo. Takže to je za mě fakt jako hnusný, že to ten člověk vůbec udělal a taky je dost blbý, že se to vůbec jako stalo, jo. Otázkou je, jestli tam opravdu on někam se vplížil, nebo jestli to našel někde a vyfotil. Hele, já prostě nevím, tohle to není asi na nás, abychom rozhodovali, jde spíš o ten obecně čin, že ty papíry nafotil a poslal těm ostatním a sdílel veřejně, což je velký problém a prostě by se dít nemělo. Otázkou je, jak říkám, je tohle podvod, on jako měl ten prostě všechno vyrobený, nepodváděl v tomhletom, ale udělal něco, co je, jak bych řekla, prostě nesportovní, nebo je to jako neetický vůči ostatním, neférový a vlastně to takový jako podvod je, tak trošku, no. Takže to se stalo teď nedávno, řeší to vlastně zase celý internet, vyšel k tomu i post, kde jedna ta porotkyně vlastně ukazovala nafocený detaily těch kostýmů a kde vysvětlovala, jak to vlastně hodnotili a proč vyhráli tyhle lidi a proč tamty. S tím teda, že ten post už je smazaný, ona, co jsem pochopila, neměla consent těch ostatních, aby to udělala, takže tam byl nějaký problém v tomhle. Zase, jak říkám, jsou to lidi, nevidím do toho úplně tak jako, že bych tam byla. Ale četla jsem to a osobně souhlasím s tím, že není úplně dobrý takovouhle věc prostě sdílet veřejně a rozhodně to neopravňuje nikoho, ať už prohrál, vyhrál, nebo ať už si myslel, že je prostě, jak se tomu říká, jako umíněnej, ne, ublíženej, doslovo, jakože že si myslí, že prostě mu bylo jako sebráno nějaký body, nebo že nedoceněnej, že nedocenili ten jeho kostým, tak či tak to nedává prostě nikomu jako právo takovouhle věc jako udělat, to je prostě úplně, a hlavně proč by to někdo dělal, já to nechápu. A jako, taky bych chtěla mít asi takový ego, že bych po soutěži šla a řekla, proč jsem jako nevyhrála, bráško, jako já jsem měla, nevím, velký build a vyhrál to někdo, kdo měl ušitej nějaký blbej kostým. Taky bych takový jako chtěla mít celkově pohled na to svoje soutěžení, abych to dokázala takhle jako posoudit a mít takový sebevědomí, víš co. A já jsem třeba člověk, co když prohraje, tak, nebo prohraje, neumístí se, není prohra, neumístit se, jo, ale když se neumístím v soutěži, tak jsem pak jako taková, že
No, to jsem udělala zase špatně, ty vole, musím to celý předělat, já jsem úplně neschopná. A jdu prostě do sebe, jo, říkám se, hej, všechno můžu já, tohle, a není to o tom, že jsou oni blbí. Já jsem to měla vyhrát celý, prostě ne, já jsem měla nejlepší kostým. Kámo, kdybych to měla takhle, tak jsem úplně za vodou, brášku, normálně, tak úplně nemám žádný psychický problém, já jsem nejšťastnější osoba na světě, asi pravděpodobně, jo. Ale teda neříkám, že to je správný mindset na soutěžení, jo. Jako, to rozhodně ne, jako, není. Dobrý. My tady, jo. A rozhodně to není správný mindset na to chodit do soutěží, jo, jako bráško. Takže, jo, no, to jsem tak nějak chtěla tady takhle jako sdílet. Druhý případ je případ, který určitě všichni moc dobře znáte. Nebudu zmiňovat jména, nebudu zmiňovat kon, nebudu zmiňovat rok, nemusím říkat nic, ale náš nejčerstvější a největší cosplay podvod, co tu byl. O tomhle se těžko mluví. Neznám taky úplně všechny detaily, nebyla jsem u toho, jo, nejsem porodce, který to hodnotil, nejsem ani člověk, co tomu člověku pomáhal k tomu podvodu, ale řekněme, že nějakých pár let zpátky jistý člověk podváděl ve 2 cosplay soutěžích, z čehož jednu prohrál, Cashby prohrál, z čehož jednu vyhrál celou a díky tomu se mu podařilo prostě kvalifikovat do zahraničí a spousta dalších věcí a celkově ten problém byl v tom, že se to všechno dělo jako v trochu větším spektru, vlastně mu pomáhal v tom jeden z porodců, víc lidí mu pomáhalo na tom kostýmu a tak či tak tu soutěž vyhrál, pak nejel do zahraničí ten člověk, prostě propálený, připravil o výhru někoho jiného, dostal nějaký peníze z té soutěže, prostě a jednoduše vyhrál soutěž, dostal ceny, slávu, ocenění a tak, ačkoliv na tom kostýmu udělal úplný hovno. A tohle stejný opakoval na dalším konu. Pak to všechno vylezlo na povrch, nějakou tu dobu zpátky a dostal takový trošku cancel. Ten samotný problém v tom je, že připravil o postup někoho, kdo ten kostým měl fakt skvělej a mohl je do zahraničí. Vytvořil prostě jako velkou kauzu, sebral výhru za něco, co mu prostě vůbec jako nenáleželo a podryl takhle strašně moc důvěru těch porodců a prostě podryl důvěru porodců v soutěžící, v organizátory. Hrozně to jako rozestralo spoustu věcí. Jo, já myslím, že tenhle případ znáte, že to nemusím říkat a víte, v koho jde. A mě osobně v tomhletom asi nejvíc sere, že to strašně narušilo prostě nás jako komunitu. Vzniklo kvůli tomu spoustu jako sporů, hádek, zastávání se, nezastávání, soutěže, začaly zpřísňovat některé ty pravidla, například že zavedli některé pravidla pro dokázání podvodů a vrácení výher, jo. O tom řekneme si za chvíli až teda, ale prostě a jednoduše, tak tenhle ten podvod hrozně ovlivnil jako scénu. I to, že ten porodce dokáže podvádět a že vlastně jako velký organizovaný podvod. To celý je fakt jako průser. Jakože takhle. Jo, není to jediný člověk na světě, který měl commissioned cosplay a pak s ním šel do soutěže, vyhrál a provalilo se to, jo, těch lidí to udělalo víc, tohleto už. Co je horší je, že to bylo prostě v našich vodách, že o tom spousta lidí neví, že to ten člověk udělal a že spousta lidí to prostě nebere na lehkou váhu a myslí si, že to je úplně v pohodě. Jo, znám lidi, kteří řeknou, udělal chybu, no whatever. Tohle to prostě je velká chyba. Už jenom to, že tu soutěž vyhraješ a dostaneš za to spousty ocenění. To je prostě, já nevím. O tomhle se mluví hrozně jako těžko. Mně osobně ta kauza jako je už nějak asi jedno, protože už jsem o tom mluvila tolikrát a vyprávěla na tolika prostě akcích a tak někomu, že už jako z toho zešílem jednou asi mám takový pocit a už takhle jako omejvaná písnička trošku, jo. Ale jak říkám, já to spíš beru prostě tak, že ten člověk jako podváděl, je to ukázka toho, jak on sám se chová a co jemu přijde, že je morálně v pohodě. Co vím, tak nikdy se za to pořádně veřejně neomluvil,
A jo. Já k tomu řeknu asi jenom to, že mi to přijde neskutečně ubohý. Jakoby, když vím, že se obhajovalo tím, že říkal, že chtěl jít soutěžit, ale nechtěl si projít těma začátkama a chtěl prostě rovnou být dobrý, tak mě to fakt nasralo, protože to je součástí toho vývoje do prdele. Těch pár soutěží prohrát. Vle, co mám říkat tady já? Já jsem tady prohrála. Neumístila se v hromadě soutěží. A jakože bych to prostě hrotila nějak, nebo že bych z toho byla v prdeli psychicky a říkala si, že už musím být dobrá. Ty vole, prostě jako konkurence je velká, jo? Spousta lidí je prostě dobrých cosplayerů a fakt jako dobře soutěží a má dobrý kostýmy. A to, že já se neumístím v té soutěži, vůbec nevypovídá o tom, jestli jsem dobrý nebo špatný cosplayer. To prostě jenom vypovídá o tom, že v té soutěži jsem se neumístila na prvních 3 místech nebo whatever v dalším čem jiným, ale furt jsem do té soutěže šla a to je úspěch a ten kostým jsem vyrobila a je pěkný a tak. Takže whatever. A jestli někdo má pocit, že musí hned na začátku být dobrý a vyhrávat soutěže, vypovídá to asi o jeho nějaký ješitnosti a egu, no. Ne, jak říkám. Ta kauza je hlubší v nějakém jako dalším smyslem, který nechci rozebírat, protože, jak říkám, nevidím do toho. Není to moje věc, kterou bych měla řešit. Nejsem ten člověk, co by měl podnikat nějaký kroky a nějaký tady spekulace jako dál šířit. Spíš jenom řeknu, že je to prostě nechutný, ten člověk je nechutný a za mě se nezaslouží žádný exposure. Opravdu jako zaslouží si jenom cancel. Já jsem proti cancel culture, ale dokud neukáže, že jsi se nezlepšil, bráško, a že máš v hlavě víc než jenom prostě nasráno, tak fakt v té komunitě nemáš co dělat. A ještě víc mi přijde jako ubohý, že ten člověk se začíná srát do zahraniční komunity. A chce se prostě jako najít ty fanoušky v zahraničí, protože ví, že česká komunita ho prostě cancelnula a nechce ho na konech. Ale tak, víme to, že jo, všichni. Jak to je. Jak říkám, nebudu zmiňovat jméno, kdo ví, ten ví, kdo neví. Lepší, že nevíte možná. Někdy je dobrý být v té blaženosti. Ale je to prostě nechutný. A jo, no. A samozřejmě očekávám, že dostanu do DMs, jo, nějaký výblitek od téhle osoby. Protože tato osoba tohleto ráda dělá. Ačkoliv na moje podcasty nekouká, co vím, jo, protože se nějak jako nemusíme a tak strašně ráda občas něco komentuje, co řeknu. Jo, už se mi to stalo párkrát. Ne, já jsem zvědavá, jestli mi to přijde do DMs, a jestli ne, tak budu, já budu překvapená tak či tak asi, jako jo, ale you know. Ne. Jestli se koukáš na něco mi napíšeš, tak mi něco napiš, že tě poštu do prdele, bráško. Jako. Co ti na to mám říct? Prostě tohle je můj názor, jsi čurák a měl by za sebou něco dělat. Protože to, co děláš teď, tak je jenom ukázkou toho, že jsme měli všichni pravdu a nic jiného neumíš, než prostě lhát a manipulovat lidma. Tyhle, to bylo deep, tohle. Damn, já úplně, se nebudu k tomu moc vyjadřovat, budu to tak jako, no jasně no, ty vole, a co jsem tady zase udělala, kámo, tady defrec tady dělám pomalu. Ne, když to jednu dobu mi nějaký chodili defrec, kvůli jedný věci, takovýhle podobný, ty vole, to bylo taky ostrý, no, ale to je zase někde na jindy. Poslední kauza, která je i zdokumentovaná a vzniklo několik videí na to, tak je zase o zahraničním cosplayerovi, který vlastně podváděl v několika soutěžích. Chvilku to trvalo, než se na to přišlo. A tenhle cosplayer si koupil kostým, myslím, že to bylo takhle. Ty podvody se staly v Americe, jestli to chápu dobře. A on si koupil kostým někde v Evropě, v Rusku, něco takového. No a tím, jak to bylo prostě vzdálený, tak se neznali úplně jako ty cosplaymakeri a ty porodci a tak a chvilku trvalo, než se na ten podvod přišlo, ale řekněme, že tenhle ten člověk, co podváděl, si koupil kostým ze zahraničí, bez vědomí toho člověka, který mu ten kostým koupil, tak s ním soutěžil, trochu si ho fakt jako maličko doupravil a šel do soutěží s tím, že to je celý jeho práce. Myslím si, že něco vyhrál tenhle ten člověk, nějakých pár ocenění a že se pak na to jako přišlo. Samozřejmě se na to přišlo, že jo, tak bych o to nemluvila. A celkem jako zajímavý je to, že to je vlastně zdokumentovaný. Je na to video, jako na YouTube, docela zajímavý. Myslím, že
říkala jsem, že vám nebudu tady vlastně prozrazovat, o koho jde, ale zase tohle bych vám možná mohla linknout. Uvidíme, možná vám tady dám dolů link na to video, který je za mě docela zajímavý. Jak říkám, nechci to říkat úplně do detailu, protože to video na to je fakt skvěle zpracovaný a myslím si, že to vypovídá úplně o všem. Pointou ale je to, že tady se zase ten podvodník spolíhal na to, že vlastně, jak je to se vzdálený, tak se ty lidi určitě neznají a bude to v pohodě podvádět, nicméně to v pohodě nebylo, jo, jako takhle. Pokud si koupíte kostým, který je ručně dělaný a pak s ním jdete jako do soutěže a podvádíte s tím, tak samozřejmě, jo, jako je to jednodušší než s tím koupeným kostýmem někde tamhle, prostě na Temu, jo. Ale průsed je takovej, že ty cosplayeři se často znají, i když si myslíte, že tamhle, nevím, americký cosplayer nezná tamhle českýho nebo slovenskýho cosplayera, tak je velká šance, že se ty lidi znají nebo sledujou dokonce. A nebo se potkali na konu, jo, jako není to zase takový, že by, jako jasně chápu, to jsou prostě, že jo, zdaleka a nechodí na stejný kony, ale některý ty poroci se mezi sebou znají, protože ty třeba nejvíc známí v těch velkých soutěžích a ty cosplay makeři, co dělají fakt velký cosplay, tak často to bývá propojený, jo. A není to nemožný, že se znají, takže spolíhat se na tohleto je za mě docela jako crazy. Já si bych se netroufla na takovouhle věc. Jako koupit si kostým tamhle od někoho a pak se ho doupravit a jít do soutěže a který vyráběl. To je fajn, no, ty vole. Ale pak až na to přijde až úplně v prdeli. Nehledě na to, že ta holčina vůbec neměla jako tušení, že to dělá s tím mým kostýmem, jo. A myslím, že tam ještě bylo to, že ta, co to upravila, ten kostým potom, tak vlastně říkala, jak tam dodala ty detaily a jak to jako doupravila a přitom tam vlastně doupravila snad jenom nějakou sukni trošku nebo nějak co tam našila na to a ve finále s tím skoro nic jako nedělala, jo. Takže to byl fakt jako obrovský případ, který se řešil. Ono totiž to nebyla jedna soutěž, myslím, že jich bylo víc, kde něco vyhrála a s tím kostýmem dál soutěžila. Takže to není jenom jakoby jednorázová situace, no. Já už to zase tak jako dobře nepamatuju, když jsem na to teď nedávno koukala znova. Ale rozhodně doporučuji na to mrknout, protože je to fakt dobrý, vysvětluje to tam to podvádění hezky do detailů a určitě je to takovej jako zajímavý video na večer. Si pustit. Za mě osobně, ale teda je to fakt strašný. A hlavně nechápu, proč by to někdo dělal, ještě když koupíš jako vlastnoručně koupený kostým. Tam mi to přijde úplně takový, nevím, jako, víš co, tam mi to přijde, že je to ještě jako horší v tom smyslu, že je to kostým, který někdo vyrobil s láskou, nosil ho, bla, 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 a ty prostě ho koupíš a cizí práci takhle zneužiješ, jo. Že když to je jako koncent, že ti pomáhá někdo v podvodu a jako je tvůj kumpán v tom, nebo si to koupíš na tom Doki, Temu, AliExpressu, whatever, tak je to jiný, jo, ale když koupíš to od někoho, kdo je úplně clueless, že s tím podvádíš, mi přijde fakt jako špatný a takový hrozný. Jakoby, já bych svůj vlastnoruční kostým asi jen tak neprodala, jo. A kdyby jo. A viděla jsem, že s ním někdo soutěží. Mé fréra zabiju, ty vole, ti říkám. V Robloxu fréra zabiju, jo. Ale dostal by jako, prostě by byla pěkně nasraná. Prostě to nemůžeš, bráško, jako ty vole, ještě když to vyrobíš celý sám. Jak můžeš jako podvádět s takovou věcí, tvé. To se nedělá. Ne. Takže to je takový další případ. A i ty 3 jsou takový, jako, který mě asi nejvíc osobně ovlivnili a vím o nich něco málo. Vím, že jako je takový jako hodně vágní a neřekla jsem spoustu detailů, ale to je ta pointa. Nechci vám tady ty detaily úplně dávat, protože, jak říkám, ty detaily se často i mění z měsíce na měsíc, ze dne na den, takže doporučuji to sledovat ty případy, když už tak, a pak něco o tom zjistit sám a tak, no, prostě neberte moje slovo jako zákon. Jo, když můžete samozřejmě, jo, můžete brát moje slovo jako zákon, jo, ale nedělejte to. Já taky nemám ve všem pravdu. Hele, já jsem taky stupidní občas. Mám názory, které nedávají smysl. A o tom podle mě všechno tohle je. Názor si udělejte sami. Já tady podávám jenom svůj názor a mé zkušenosti a co si o tom myslím, že by tak jako to. Ale nejsem rozhodně jako někdo, kdo by byl, že jo, tenhle člověk, ten má pravdu úplně ve všem. No kéžby, ty vole. Takhle to fakt není. No, teď se podíváme na to, jaký tohleto má vlastně vliv na ty soutěže. Jo, to podvádění, tak je to drama, v
komunitě se nad tím jako zasmějeme, podebatujeme v nějakých akcích a tak, jo. Ale není to jenom o tom, že jako on podváděl, dobrý. Ne. Tohle má vliv. Jak už jsem říkala, má to vliv na spoustu věcí. Jednou z tou věcí je důvěra. Tohle všechno je tady komunita, jo? My jsme nějaká subkultura, nějaká komunita, děláme to prostě z lásky k těm charakterům, nejsou v tom nějaký obrovský peníze. Samozřejmě, jo, v těch soutěžích a mezinárodních věcech už něco třeba je, ale primárně to neděláme pro peníze nikdo z nás, jo? My jdeme do soutěže, chceme prostě se zúčastnit té soutěže, když vyhrajeme, je to skvělý, jo, něco dostaneme. Ale problém je potom v tom, že se tady narušuje důvěra. My si všichni věříme, jo. Nikdo prostě v těch soutěžích tak jasně, dokumentace a takové věci. Ale at this point, jestli tady to bude pokračovat dál, tak za chvilku, aby člověk prostě, já nevím, si ty kostýmy prostě nějak značil, certifikoval, dělal tam zérový čísla, nebo se do toho natáčel, že to dělá, schovával účtenky, že nakoupil materiál. Protože to fakt jako začíná být jako ostrý. I s tím, že je tady AI, takže dneska, když si zaplatíš generativní AI, tak si můžeš vygenerovat video, jak šiješ kostým do prdele. Ty vole, jako ty podvody kam budou pokračovat, jo? Jako ta důvěra, kterou tady máme jako komunitně vytvořenou, tak se strašně narušuje tím, že ty lidi podvádějí. Tím, že prostě je to organizovaný jako podvod. I tím, že je to prostě a jednoduše ty podvody jsou čím dál tím propracovanější. A jak říkám, je teď AI. Ty si můžeš vygenerovat, je to nějaká, jsem to viděla, nějaký video, jo. Ty si můžeš vygenerovat fakt dobrý video. Jako věrohodný, který je skoro nerozeznatelný od toho, že je AI. A můžeš to použít. Jakože jsem to vyráběl. Nebo fotku. Ty vole. Jako kde jsme? Za chvíli, jak říkám, za chvíli už nebudou soutěže, že já si vyrobím doma kostým a jdu s ním do soutěže. Vole, budu ten kostým muset šít tam na tom konu asi, nejspíš před těma lidma, aby mi to věřili, nebo něco takového, jo. Ne, to samozřejmě přeháním, jo, to ještě nějakou dobu asi potrvá. Ale pointa je taková, že jsme prostě subkultura, jsme komunita, děláme ty věci jako komunitně, nehrajeme si většinou často nějaký moc jako oficiality a tak, ale tyhle ty podvody to k tomu strašně moc jako tlačej. A to si myslím, že je velký problém. A pokud to bude fakt pokračovat, tak za chvíli začnou velký soutěže opravdu, nevím, vyžadovat, abys tam před nima tu věc ušil, nebo jo, jako není to legrace. A myslím si, že ničit tu důvěru, jenom kvůli tomu, že z té soutěže dostaneš pár věcí a pár peněz, je prostě zmrcký a nemělo by se dělat do háje. Stejně tak, jako se zavedly teď po tom podvodu té dané osoby v našem českém prostředí, tak se zavedly nový pravidla do spousty cosplay soutěží. A není to úplně pravidlo, ale je to věc, kterou souhlasíš, když se účastníš té soutěže. A to je to, že pokud vyhraješ a dostaneš jako cash, peníze, věci a tak, a zjistěj zpětně, že jsi podváděl třeba půl roku na to, tak to všechno vrátíš. Což je dobře, jo? Za mě je to správně. Prostě bys měl vrátit, když si podváděl ty věci, jo? Což ten člověk, co podváděl, neudělal, že jo? Co tak vím. Ale měl bys to vrátit. Protože prostě, když podvádíš, přijde se na to, tak ten kon by po tobě ty prachy a ty věci měl chtít zpátky. Což dřív nešlo, protože to legálně nebylo moc ošetřený. Teď je to v oficiálních pravidlech, se kterými souhlasíš tou tvojí účastí. Takže pokud se to teď stane, tak všechno prostě hezky vrátíš, nebo máš průser. Nevím teda, jak moc se to dá vymáhat a tak, ale když to jsou třeba větší peníze, jako třeba Advík, kde jsou i 10 000 ty výhry, tak tam to asi jako už se dá nějak soudně třeba, nebo tak něco řešit. Ale zase je to zbytečný takovýhle věci prostě hrotit, když je to vlastně komunita, že jo, když to tak vezmeš. Ale jo, ten legální krok tam je teď danej kvůli tomu, že se tyhle věci staly. A to mi přijde prostě jako crazy. Stejně i ty jako postupy výroby. Teď prostě skoro všude chtějí těch fotek víc, nebo respektive já třeba cítím, že těch fotek musím sdílet víc, nebo i videa, aby mi to fakt někdo věřil, že to opravdu dělám, jo. A je to takový, ta důvěra je tím podvodem prostě narušená. A mění to strašně ty zásady. Stejně tak prostě tu komunitu to ovlivňuje, jo. Teď si lidi míň věřej. Čeho jsem si všimla, tak se hrozně moc objevuje házení špíny na vítěze teď. Zase, loni,
nechci říkat to no prostě, loni došlo jaký podobný. Někdo, kdo byl asi jealous, že někdo konkrétní vyhrál, tak prostě začal házet špínu na toho člověka, nebo ho očerňovat z toho, že jako vyhrál nelegálně, nebo že podváděl. A to mi přijde taky jako šílený, že i ta komunita mezi sebou se takhle jako podráží. A zase, proč se to děje? Podle mě to nejsou jenom jako nějaký osobní antipatie, ale i to, že těch podvodů je víc a že ty podvody se prostě dějou, jak ve světě, tak u nás. A je na to ta komunita víc citlivá, tak je prostě jednodušší někoho takhle framenout za něco, co třeba neudělal. Takže jo, tohle se prostě děje. A myslím si, že se to bude dít čím dál tím víc. Že to není jenom otázkou toho, že se ní budou zpřísňovat pravidla, nebo že musíš těch fotek mít víc a že tam jsou nějaké legální blbosti a to, ale že celkově to tu komunitu prostě podrývá a ničí to soutěže. Protože upřímně, já chci jít do soutěže, abych si to užila, a ne abych se stresovala, jestli když to vyhraju náhodou, tak jestli nepřijde tamhle frajerka a neřekne mi, no ale ona podváděla, ten kostým si nedělala sama. Já jsem sledovala její storíčka, no, a tohle to normálně měla koupený. Tohle se prostě reálně začínám bát, jo. Já jsem třeba v tomhle tom extrémně jako paranoidní. Já se fakt natáčím, když něco vyrábím. Mám pár natočených videí, kde je vidět můj obličej. Tady to, jak prostě šiju, nebo dělám kraft, nebo dělám šablonu. Protože se bojím, že někdo přijde a tohle to udělá. I když nevím, nevyhraju, prostě mám z toho strach, nevím, jaký lidi jsou svině poslední dobou, jo. A tohleto podvádění těch ostatních tomu fakt nepomáhá, protože to akorát víc nahrává těm lidem do karet. Takže čím dál tím víc bude někdo podvádět, čím více tohleto bude dít, tyhle ty věci, tak tím horší to pro tu komunitu je a tím toxičtější ta komunita je. Je mi jasný, že na tohle se dá říct, no, to je tím, že za covidu se ten cosplay strašně moc jako rozjel, hodně lidí se do toho dostalo jako normíků a tak dále, proto je to takový toxičtější teď a ta komunita je chujná. Jo, já chápu, jak to myslíte, je to tak, za covidu do cosplaye přišlo strašně moc lidí, ta komunita se zvětšila, jsou tady jiné věci, spopularizovalo se to, jo, bla, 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 ale je to pořád to stejný. Pokud se my jako komunita budeme chovat jako čuráci navzájem sami k sobě, budeme podvádět, budeme nečestní a budeme ostatní využívat, ty vole, tak čemu to tady vůbec děláme? Já tohleto vidím nejenom v soutěžích, ale co ty lidi jsou schopní si navzájem udělat, využít jeden druhýho, aby, nevím, se osoba A dostala skrz osobu B k fotografovi nebo k nějaký prostě akci, k hostování a dělá to, baví se s tím člověkem jenom protože prostě chce to, když tohle je už jako mimo téma, ale celkově mi to přijde, že tohle se čím dál tím děje víc, já to vidím pořád kolem sebe, že někdo se s někým baví a řekne, to je píč, já se s ním bavím jenom, abych se dostala tam. A já si vždycky říkám, what? Prostě jako proč? Já se s lidma bavím, protože se s nima chci bavit a chci být s nima za dobře skoro. A proč bych prostě jako někoho využívala k tomu, ty vole, jako dobrý, máš konex a díky konexím se někam dostaneš, ale já si radši všecko vydržu sama a pak si řeknu, dobrý, já jsem si ty věci prostě vyrobila, zařídila a udělala sama, nepotřebovala jsem k tomu dalších 10 lidí, kteří mi to zařídějí, protože za mě je to jako víc přínosný pro mě i pro ty ostatní, než když se tam prostě připíchnu k někomu a budu, že za mě dostane mezi nejlepší cosplayery. Nevím, přijde mi, že to i poslední dobou dělá hrozně lidí, nebo z toho všímám možná asi víc, jak jsem starší, ale je to prostě, je to tak. A komunita, ať už těma podvodama, tak i tímhletím chováním strašně trpí. Trpí prostě tím gatekeepingem, co se děje občas, nějakým body shamingem, obecně. Prostě a jednoduše přijde mi, že poslední dobou se toho děje čím dál tím víc, těch věcí. A vidím to dnes a denně na tom internetu. Takže je důležitý si připomenout, že i přes tyhle ty všechny negativní sračky kolem nás, tak to většina z nás dělá pořád protože nás to baví a jsme komunita. A chceme být komunita. A chceme si to užívat. A děláme to, protože to je naše vášeň a chceme prostě z toho mít víc. Takže jestli někdo je tady a chce z toho prostě jenom profitovat, vydělávat, podvádět a dělat věci, jak prostě, nevím, úplně jako způsobem, který není vhodný, tak asi prosím, to dělejte. Jestli chcete soutěžit, tak soutěžte férově. Buďte fair vůči sobě,
vůči ostatním nepodvádějte. Jestli chcete podvádět, tak si stáhněte cheaty a běžte hrát ještě nějakou hru. Jo. To radši dělejte. Tam nikomu tolik neubližujete. Nebo taky to není dobrý, jo, ale chápeme se. Je to furt podle mě méně škodlivý, než ubližovat komunitě, která prostě se drží a chce jako nějak fungovat a dělá to pro dobro. Většina lidí to z nás dělá třeba některé ty věci fakt s tím, že nic z toho nemá, takže tyhle ty podvody a všechno je prostě jenom zabíjí tu komunitu. A přijde mi, že je to fakt horší a horší, rok od roku. Já jsem se naladila na nějakou úplně negativní tutu teď. Úplně, že všechno je na hovno, všechno všichni umřem. Ne. Myslím si, že jako komunita můžeme být lepší. A můžeme se víc tolerovat a více jako pomáhat a více sdílet na Instagramu třeba svoje kamarády a tak. A dávat si víc jako lásku a to, než se jenom prostě nenávidět a podvádět a chtít jako získávat nějaký věci. To je totiž to, na čem záleží dneska, že jo. Mít nějaký reálný vztahy, nějakou komunitu, než jenom prostě všechno fejkový a jako pozlátko, co vlastně ti nic nedá v životě. Byla to deep. A deep a pink dneska. Borci. To je určitě tím, že jsem vypila to kafe. Tohle je asi k dnešní epizodě tak nějak všechno. Doufám, že to dávalo trochu smysl, když teď na konci jsem se trošku rozjapovala, možná odešla od toho tématu maličko, ale snad vám to něco dalo, snad se nad tím třeba zamyslíte a zjistíte si o tom něco. Vím, že tohle moje japování je takový zvláštní jako formát, ale já to prostě beru jako takovej, jako že si povídáme o něčem a já vám tady jednostranně vysvětluji, co mě sere nebo nesere a mluvím o věcech, které jsou třeba prostě pro mě důležitý nebo tak, takže je mi jasný, že to není asi pro všechny. A teď mám takový nějaký jako období divný, jo, tak se omlouvám, jestli jsem nějaká trošku jako to, ale věci nejsou úplně takový, jak bych je potřebovala, aby byly a mám takový nějaký divný období, no, kdy mám chuť se vším přestat a nejradši se prostě někam jenom jako schovat a spát celý dny. A mám asi depresi, pravděpodobně. Když jsem myslela, že já depresi mít nemůžu ze svojí poruchou osobnosti, tak asi už ji mám, no. Jsem si ji vytvořila asi evidentně. Nicméně, chtěla bych vás poprosit, pokud mě můžete třeba sledovat na Instagramu, na Japsap, nebo na mém hlavním profilu, na Tedy Merc, kde daleko víc postuju daily stuff, teď jak jsem doma, nemám práci, jo, jsem nezaměstnaná, teď pacha na to, jo. Jak jsem teď víc doma a vlastně chodím na pohovory a tak mám víc času na craftění, takže tam dávám třeba jak teď šiju Luciferův kabát, nebo tam občas dávám nějaký jako random věci, třeba to se mi stanou, nebo kočičáky svoje, nebo papoucha, takže tam jsou takový jako věci z mého života. S tím, že já psal prostě i na Instagramu, když budete sledovat, tak to bude fajn, dávám tam většinou, když se chystám udělat něco novýho, a nebo nějakou novou epizodu, nebo prostě tam jako třeba občas dáváme ankety, kde se můžete jako zapojit a tak. Takže určitě se na to koukněte. Zároveň, pokud mě chcete podpořit, tak určitě můžete tohleto třeba sdílet, nebo nemusíte sdílet přímo jako video samotný, jo? Chápu, že to se blbě sdílí na Instagramu, ale můžete sdílet třeba reel, tu upoutávku, nebo nějaký můj post nebo něco a i to určitě jako pomůže, aby se podcast dostal k víc cosplayerům tady u nás v Česku a celkově se trochu víc jako rozjel. No a určitě, pokud se o tom chcete bavit dál, tak mi klidně napište do DMs, nebo mi napište komentář, nebo prostě mi napište obecně na jakýkoliv můj účet. A můžeme se o tomhletom pobavit dál. Teď hodně dělám reely, kde se o tomhle jaký snažím trošku víc mluvit, takže i na to můžete kouknout, myslím, že vám to dá taky 100% něco. No a jo, fakt mě zajímá, jaký na to máte názor vy. Jak říkám, tohle epizoda bude určitě kontroverzní, je mi jasný, že mě zase někdo cancelne a prostě bude to, ale já už je to nějak všechno jedno. Dejte mi cancel všichni, já už si cancel všech úplně. Já už jsem úplně, že whatever. Zároveň teda, když jsme jako na konci, jo, mám tady takovou jako intimní chvilku, která je dlouhá, je mi jasný, že ji spousta lidí jako přeskočí a nebude na ní vůbec koukat.
tak se chci zeptat, jestli se vám tenhle ten formát líbí. Je mi jasný, že tady něco budu se vyladit. Mám pocit, že mikrofon není úplně OK a že tady je trochu ozvěna, ale vyladíme. A určitě mi řekněte, jestli preferujete to video, jestli se vám to třeba líbí, jestli byste chtěli, aby se to třeba střídalo, že jednou video, jednou prostě jako animovaná zina, tady ji někde možná i přidám. Ne, tady já mám zrcadlově obráceně, kdyby vás to zajímalo, tak já mám zrcadlově obrácený to, jo, takže já to vidím úplně jako opačně ty věci. A zároveň další věc, a to je to, že já mám tady je monitor, takže proto se sem občas dívám se na zvuk a na to, takže je to takový docela vtipný. A tady mám telefon, tady je na židli. Štve mě, že ten telefon vám nemůžu ukázat. Nicméně, budu moc ráda, když mi řeknete teda, jestli se vám líbí to video, nebo jestli preferujete, když to prostě video nemá, nebo jestli vám to je úplně jedno. Bude to moc super. A pokud třeba máte i nápady na témata, které by vás zajímaly, tak samozřejmě taky se o ně můžete podělit. Celkově podělit asi o cokoliv, klidně, co jste měli dneska k obědu, nebo k večeři, nebo k snídani, whatever. Já se s vámi chci povídat. Jsem osamělá, jak jsem tady doma. Takže buďte moji friendi. Tak jo, já vám moc děkuji, že jste koukali a budu se těšit zase za měsíc určitě, kdy se podíváme na nějakou další novou epizodu. Třeba vydám tu epizodu s cosplay debutem, ale na tu se neptejte. To vám řeknu, až se k tomu dostaneme, jo. Takže tolik k tomu. Tak jo, mějte se krásně a bye!